návody na použití nástrojů z AI ve výuce, včetně ukázek. Vítejte u videa Zapojme všechny, které navazuje na předchozí podcast s panem Karlem Klatovským. Jehož tématem byly otázky související s výzkumem Česká škola a umělá inteligence, který byl vytvořen spolu s Pedagogickou fakultou Univerzity Palackého v Olomouci a divizí Microsoftu České republiky. V tomto videu si představíme nástroje, které obsahují umělou inteligenci a které mohou vyučující použít při výuce, aby zefektivnili různé postupy v předmětech a podobně. Těmi nástroji budou následující vymýšlení aktivit do hodin, práce s PDF dokumenty, generování testů. Uvedeme si zde konkrétní příklad, který bude zaměřený na zeměpis pro druhý stupeň základní školy. A pak by bylo zaměřené na jazyky, pokrok ve čtení a personalizaci výuky. A naposled bychom si představili nástroj Pokrok v matematice, který se teprve připravuje. Tvorba výukových aktivit s využitím nástrojů AI. Jedním z nejčastějších dotazů, který dostáváme, je, jak vůbec začít pracovat s umělou inteligencí, pokud třeba jako učitel s ní nikdy nepracoval. Bavíme se teď o těch aktuálně vlastně nástrojích, které jsou trendy, jako jsou ty chatboty. A my si budeme ukazovat vlastně tyto možnosti v nástroji Microsoft Copilot. Jak vždycky učitelé říkají, nebojte se zeptat. A i přesně to vlastně my tady budeme využívat. To znamená, že třeba pokud jako pedagog budu chtít pomoci s nějakými vymyšlením aktivit do hodin nebo vysvětlením nějakého tématu na úrovni třeba žáka druhé stupně základní školy, tak se prostě zeptám. Jednou z možností je, že ten dotaz rovnou budu vlastně psát na klávesnici, a nebo můžu využít vlastně umělou inteligenci a ten dotaz vlastně jednoduchým způsobem přímo nadiktuji. Můžeš mi vymyslet tři zajímavé aktivity, jak pro žáky druhého stupně základní školy vysvětlit téma jaderné elektrárny? Copilot i hned rozpoznal ten dotaz, udělá mi krátký úvod o tom, vlastně co je uh, jaderná elektrárna, a potom vlastně rovnou už my vymýšlí nějaké aktivity. První z těch aktivit je tady například to, že žáci jsou občany nějakého fiktivního města a mají se rozhodnout, za podporu výstavbu jaderné elektrárny nebo ne. A rovnou vidíte, že ten copilot uvádí vlastně skutečné a relevantní zdroje na. Informace nebo na vlastně webové stránky, odkud ty dané informace vzal. Takže je možné se samozřejmě rovnou prokliknout pak na ty webové konkrétní stránky, které můžete pak využít. Výhodou je i to, že samozřejmě ty Výsledky, které já tady vlastně mám, tak je možné pak je třeba exportovat do formátu PDF dokumentu, můžu je exportovat i třeba do běžného textového dokumentu. Takže úplně takový základní, jednoduchý dotaz a mám vymyšlené třeba některé ty aktivity. Jak připravit test ze zeměpisu pro žáky a žákyně základní školy ve formátu tabulky s možností importu do dalších aplikací? Další třeba možností, jak je, nebo co můžete využít u těch kopilotů, tak je pochopitelně vytváření nějakých testů. Takže úplně jednoduchým způsobem, já se zase zeptám toho kopilota na vytvoření třeba nějakého testu, takže třeba mu tady řeknu: Můžeš mi vymyslet test na zeměpis o Francii pro žáky druhého stupně základní školy se třemi otázkami a uveď správné i špatné odpovědi? Než nám tady copilot vymyslí ty jednotlivé otázky, nebo respektive uh, zpracuje, tak jenom takové doporučení. Uh, samozřejmě mohl bych dát i dotaz ve stylu Vymysl mi test na zeměpis, ale ten copilot nebo obecně ten chatbot, ta umělá inteligence, nebude vědět o jakém tématu, kolik tam má být otázek, jestli chcete vlastně tam uvádět třeba i ty správné, špatné odpovědi a tak dále. Takže je dobré vlastně se naučit dávat. Ty dotazy na první dobrou. To znamená, dát mu co nejvíc těch informací, aby se nemusel po případě doptávat, nebo respektive, abyste vy rovnou dostali ty informace tak, jak potřebujete. A vidíte, že mi tady vlastně rovnou vymyslel tu otázku, nebo jednotlivé ty otázky, i ty odpovědi. A teď je to spíš, řekněme, třeba, třeba ve formátu nějakého textového dokumentu. Zase samozřejmě platí to, že bych si mohl tady stáhnout ten vlastně výsledek třeba ve Wordu v pdf ale kdybych ho chtěl třeba použít pak v nějaké třeba tabulkové podobě pro import do různých kvízových nástrojů a podobně, tak to je přesně to, co tady přímo tomu kopilotu můžu říct. Takže já mu tady řeknu, Můžeš mi předchozí test zobrazit ve formátu tabulky, kde v prvním sloupci budou otázky a v dalších sloupcích možné odpovědi? Tak a on vlastně udělá teď to, protože pracuje dál v kontextu vlastně toho dotazu prvního, tak udělá to, že akorát veme ty odpovědi, nebo ty otázky a ty jednotlivé odpovědi z, té, vlastně, z toho minulého chatu, a rovnou vlastně mi je teď zobrazí ve formátu tabulky, kterou je možné si samozřejmě rovnou tady stáhnout i do Excelu, takže stačí mu jenom říct vlastně, co chcete, a on automaticky tyhle věci udělá za vás. Takže pokud byste to chtěli pak třeba importovat do různých nástrojů, jak říkáme, jako třeba Kahoot a tak dále, které podporují ten vlastně možnost importu těch otázek, tak tohle je vlastně ideální, ideální věc. A jedna důležitá informace je ta, že i když třeba kopilot tady uvádí a vidím, že tady je třeba využívá českou televizi a další portál jako třeba ve škole CZ a další, tak uvádí ty zdroje. Tak samozřejmě u některých těch otázek bychom chtěli dopředu mu říct, z jaké konkrétní webové stránky tu informaci vlastně by měl vzít. Není nic jednoduššího, než vlastně tu konkrétní vlastně webovou stránku dát jako součást toho dotazu. Takže já například, když tady pak na Wikipedii mám otevřenou stránku o Francii, tak si jenom prostě skopíruju ten odkaz na tu, na tu stránku na té Wikipedii a řeknu mu to samé, vlastně, nebo podobné, to, co jsem řekl před chvilkou. Takže můžeš mi vytvořit test na zeměpis pro žáky druhého stupně základní školy se třemi otázkami a použijí tuto webovou stránku. Tak a ten odkaz vlastně na tu webovou stránku tam vložím. To znamená, že v tuto chvíli já vlastně pomocí toho Copilotu jsem schopný na jakoukoliv webovou stránku, na jakékoliv téma, které prostě najdu třeba na Wikipedii nebo pro vás relevantní zdroje, tak samozřejmě rovnou může dát jako podklad a výhodou je, že on vlastně teď už nebude hledat nikde jinde, ale vlastně veme ty informace z té dané webové stránky a může rovnou vlastně ty otázky generovat. Vidíte, rovnou to tam i píše, zde je návrh tří otázek, které jsem vytvořil na základě informací z webové stránky, kterou jste mi poslali. To znamená, jako podklad pro to vygenerování vzal jenom tuhle konkrétní webovou stránku a uvádí samozřejmě i rovnou tady pak dole v těch odkazech. Tvorba obrázků s využitím nástroje AI. Jenom tady ještě zmíním pak jednu věc, že samozřejmě kromě práce s těmi konkrétními třeba webovými stránkami nebo dotazy, tak samozřejmě Copilot umí generovat i obrázky, takže je možné třeba si tady říct i v rámci generování obrázků, třeba ještě pořáváme zimu, tak zkusíme si tady třeba vygenerovat. Můžeš mi vygenerovat obrázek sněhového tornáda nad Prahou v hororovém stylu? Je to něco podobného, o čem já jsem mluvil vlastně v tom předchozím podcastu, že tohle je jako relativně ještě jednoduchý prompt, ale už tam říkám, v jakém stylu to má být, co tam má být vygenerováno a podobně. Takže jemu chvilinku bude trvat, než vlastně teď vygeneruje ten obrázek, ale někdy ty prompty, někdy ty zadání na ty obrázky jsou třeba přes tři, přes čtyři řádky. Když vlastně přesně potřebujete, aby ten obrázek vypadal tak, jako máte v hlavě, tak ho musíte co nejvíce vlastně detailněji popsat té umělé inteligenci, takže samozřejmě pak tohle Může být z pohledu té kreativity poměrně prospěšné, protože vlastně žáci nebo i učitele ladí ty prompty tak, aby vlastně byly dokonalé, aby odpovídali, nebo ten výsledek, aby pak odpovídal tomu, co ten vlastně žák nebo učitel chce konkrétně vytvořit. Jak pomocí AI nástroje zhrnout obsah otevřeného PDF dokumentu? tak se pojďme podívat na další to téma a to je ta práce s těmi PDF dokumenty, protože tady já jsem vlastně pracoval uh, vlastně s textovými informacemi, s nějakými webovými stránkami a podobně, ale vy můžete v rámci toho kopilota pracovat i s pdf kovými dokumenty a můžete vlastně nad nimi pokládat podobné dotazy, jako jsem pracoval nebo jako jsem zadával já teď tady, tady. Takže já si třeba tady pro příklad otevřu v rámci třeba tématu školství, strategie, vzdělávací politiky České republiky. A teď bych s tím dokumentem chtěl pracovat. Já v rámci vlastně prohlížeče Edge jenom tady kliknu nahoře na tu ikonku toho kopilota, a ten kopilot vlastně může pracovat absolutně nezávisle na tom, co je teď otevřeno. To znamená, klidně bych se ho teď v rámci toho postranního panelu mohl zeptat vlastně na třeba ten test na zeměpis nebo na cokoliv jiného. Ale on díky tomu, že je otevřený teď v rámci toho prohlížeče, tak si umí sáhnout na obsah té webové stránky nebo případně toho PDF dokumentu, který je otevřený. Takže já klidně teď tady mu můžu říct, můžeš mi v češtině udělat souhrn otevřeného PDF dokumentu? Tak a on by teď měl udělat to, že si přečte v rychlosti celých těch 120 stránek toho dokumentu, což samozřejmě už je jasné, že člověk tohle se jako běžně nezvládne a měl by z toho udělat nějaký výtah. Samozřejmě jsou situace, kdy potřebujete jít do toho detailu, kdy si potřebujete uh, přečíst celý ten dokument, a pak samozřejmě tohle s toho nedává úplně smysl. Jsou situace, kdy potřebujete nebo nemáte čas, nebo prostě je to dokument, který není pro vás úplně důležitý, ale chtěli byste s tou udělat nějaký výtah, tak pak samozřejmě můžete. Já samozřejmě mohl jsem třeba říct a přeložit to do Němčiny, do francouzštiny. jo, těch dalších dotazů, tam může být mnohem více, ale vidíte, že vlastně ten dokument ani jsem vlastně uh, z pohledu, čtení toho dokumentu nikam nesjel dál, aby se to jakoby načetl. On si to celý projel a teď mi generuje vlastně souhrn toho otevřeného PDF dokumentu. Takže pokud máte jako učitelé nějaké takovéto PDF dokumenty, se kterými chcete pracovat, tak bez problémů můžete, protože to není jenom třeba o souhrnu, ale může to být klidně vygenerování jo, Takže můžete si otevřít nějaké téma které máte zpracované v PDF dokumentu a můžete mu říct na základě otevřeného PDF dokumentu, my vygeneruj test zase pro žáky třeba druhého stupně s dvěma úrovněma obtížnosti a s pěti otázkami. Nebo můžete mít nějakou závěrečnou práci, diplomovou práci, udělej mi, jaké jsou hlavní myšlenky této práce a podobně. Takže těch dotazů, které tam můžete dávat, tak je samozřejmě poměrně dost. Takže to je práce, práce s těmi dokumenty a vymýšlení těch aktivit. Personalizace výuky češtiny a jazyků s pomocí AI nástrojů. Akcelerátory učení, trenéři čtení, mapování porozumění textům a hodnocení pokroku. Třetí, pak když už se budeme bavit vlastně trošku konkrétně, tak je vlastně ta personalizace té výuky, to znamená vlastně Díky AI vytvoření nebo umožnění něčeho, co prostě z časových důvodů a vlastně z limitu toho, co vlastně člověk zvládne, co ne, tak téměř nemožné. A je to právě třeba ta výuka toho čtení nebo ten pokrok, ten pokrok ve čtení, který je vlastně součástí jak přímo aplikace Teams, a nebo vlastně před několika týdny byl uvolněn i jako samostatná aplikace. To znamená, pokud třeba rodiče s, do, s dětmi chtějí tyto věci prosvědčovat doma, tak nepotřebují už školní účet, můžou vlastně využít i ten jejich soukromý, nebo to není potřeba dělat ani jako součást zadání. V rámci těch Teamsů, pokud teda mám být trošku konkrétní, tak tady třeba si uděláme uh, zadání, které se budeme mít prosvědčování čtení. Tady bude třeba přečtěte zadaný text jo, a ten vlastně ten ty nástroje, které tohle umožňují, tak se souhrně nazývají akcelerátory učení a tady je právě ta položka pokrok večtení, kdy já teď tady můžu vložit nějaký wordovský nebo pdf dokument, můžu tady využít nějakou knihovnu vzorků, takže tady klidně vemu nějakou knihovnu vzorků, je tady, jaký je to žánr, jaká je nějaká úroveň té slovní zásoby a podobně. Takže tady dám třeba nějaký uh, výlet. Mám tady rovnou ten text, a vidíte, že já dám vlastně, kolik má mít uh, ten žák, počet pokusů, jestli je tam nějaký časový limit, jaká má být třeba citlivost na výslovnost a podobně. A Tady je pak ta důležitá funkce, a to je trenér čtení. Tenhle ten trenér čtení vlastně automaticky určí pak z toho textu pět slov, které tomu žákovi po, po, dočtení toho textu doma rovnou doporučí, aby si vlastně znovu prosvičil, To znamená, už ho vlastně posilová v tom čtení doma. A zase, jsou situace, kdy chcete, aby ty žáci už na sobě pracovali takhle doma při tom domácím úkolu. Jsou situace, kdy prostě to chcete nechat až do té školy, tak to můžete vypnout. A druhá důležitá věc, že samozřejmě v rámci výuky čtení asi všichni tušíme, že to není jenom o tom ten text umět přečíst, ale samozřejmě pochopit, o čem konkrétně ten text je. A proto je tady pak možnost přidat vlastně ještě nástroj na porozumění textu, kde jako součást toho zadání bude nejenom přečtit ten text, ale odpověď třeba i na nějaké otázky. Takže tady bude třeba, můžete vymyslet otázku třeba, kdo byl hlavní postavou příběhu, jo, nebo v jakém období se to vlastně odehrávalo a tak dále. Zatím je nutné tyhle si otázky vytvářet ručně, ale samozřejmě tím, jak se umělá inteligence dostává dále a dále do všech těch nástrojů, tak už teď se pracuje na funkci, že na základě toho vloženého textu vy jenom řeknete, vygeneruj mi tři otázky na porozumění a ta umělá inteligence v těch týmsech je automaticky, vlastně, uh, automaticky vygeneruje. Takže to bude mít učitel pak úplně bez práce, minimálně z pohledu toho zadání. Takže to je to, co vlastně ten učitel musí udělat z pohledu toho, z pohledu toho vlastně zadání toho textu, té, toho pokroku ve čtení, dá tady vlastně jenom zadat. A v tu chvíli ten žák vlastně ten text má zadaný. A rovnou, doma, ale i třeba v hodině v rámci uh, třeba různých jazykových laboratoří. Protože dneska tam jsou i funkce třeba na potlačení okolního šumu, takže nevadí když třeba 10-15 žáků v jedné té třídě jazykové učebně třeba tyhle věci procvičuje. Tak vlastně rovnou uh, si to může procvičovat ať v té škole nebo doma. A potom, když se na to podíváme a když se na to podíváme, vlastně, co ten učitel dostane, a ukážu to třeba tady na trošku jiném příkladu třeba českého textu, ale to je úplně jedno, tak ten učitel, aniž by vlastně cokoliv dělal, tak dostane ten výsledek v takovéhle podobě. To znamená, že vidí video po případě, nebo audio po případě video toho žáka, vidí, kolik měl správných slov za minutu, viděl, jaké byly ty nebo jaká byla ty prosvědčovaná slova na to, aby ten žák se trošku někam posunul, jaká byla míra té přesnosti a vidím tady přesně, jaká slova vynechal, která tam přidal, kde byla třeba nepřesná výslovnost a podobně. A samozřejmě pokud to bude třeba nějaké desetiminutové video nebo pětiminutové video, tak já nechci ty slova tady někde v tom videu hledat, tak já pak můžu jednoduchým způsobem kliknout na to slovo a říct, chci na něj přejít a poslechnout si, jak to přesně ten žák řekl a pak ho případně poupravit dál. Samozřejmě můžou být žáci, které mají třeba různá nějaké, nějaké speciální potřeby, tak je možné tady pak třeba upravovat tu citlivost toho, té opravy. A co je důležité je, že dost často mě nezajímá, jak ten žák to přečetl teď, ale jestli v tom průběhu času se ta jeho třeba míra přesnosti nebo ten počet přečtených slov vlastně zvětšuje nebo ne. Proto je tady pak možnost se podívat u každého toho žáka v průběhu času, Vlastně na to, jak on se posouval nebo neposouval dál, po případě, jaká třeba ta slova pro něj byla problémová. A já, když se tady podívám třeba vlastně na historii toho žáka, tak vidím, že třeba ten průměrný počet slov za minutu klesal a už samozřejmě mám informaci, že prostě ten žák se nezlepšuje a může to začít řešit. To samé třeba z pohledu míry, míry té přesnosti a podobně. Takže to je vlastně taková ukázka toho, Jakým způsobem dneska ta personalizace té výuky v rámci uh, třeba cizích jazyků může probíhat, protože u každého toho žáka z těch 30, 60, 90 žáků, který ten učitel cizích jazyků má vlastně na starosti, tak má u něj pak vidíte ty náročná slova. Může rovnou na základě těch náročných slov a těch problémových slov tak pro něj vlastně vytvářet nějaké zadání a podobně. Takže i tohle je vlastně veliký pomocník už dneska pro ty učitele těch cizích jazyků. Personalizace výuky matematiky pomocí AI nástrojů. Přizpůsobení úkolů a automatická kontrola odpovědí. Samozřejmě těch předmětů je ve škole mnohem víc a my jsme se tady ukazovali třeba, jakým způsobem se to dá využít pro zeměpis, teď pro ty cizí jazyky. A pracuje se i na pokroku v matematice. To znamená, velice obdobným způsobem, jako vlastně jsem ukazoval teď, tak během několika týdnů bude dostupná funkce pokrok v matematice, která bude fungovat tak, že jako učitel zase zadáte úkol na procičování třeba sčítání, očítání do 20, děti ho vypracují, včetně nějakého třeba postupu, který tam nahrají. Ta umělá inteligence ho předopraví a zase ví u každého toho žáka, s jakými konkrétními matematickými operacemi má problém a bude umět toho konkrétního žáka pak dál posouvat. Některé ty věci je samozřejmě možné si vytvořit nebo vyzkoušet už třeba teď, protože existuje vlastně, nebo plno webových stránek, kde je možné a ty odkazy pak dáme samozřejmě do popisu toho videa, je možné si tady třeba zkoušet nějaké různé, různé, možnosti, takže třeba, když bychom chtěli úplně nějaké základní, základní třeba operace, tak vidíte, jsou tady zlomky, jsou tady třeba lineární rovnice, to znamená rovnou vlastně ten žák má třeba nějakou, nějaký příklad, ale zase vidíte, je to i o tom, jak jsem říkal, že dneska ta umělá inteligence a to není nic nového. Umí vyřešit ty příklady, umí zobrazit kroky toho řešení, umí samozřejmě zobrazit třeba i ten graf té funkce, ale důležité je, že je tady třeba rovnou pak propojení třeba na Kanovu akademii, takže pokud ten žák třeba to téma pořád nechápe, a je třeba doma, není zrovna ve škole s tím učitelem, tak se může podívat pak vlastně na vysvětlení toho problému, třeba v rámci uh, vlastně té uh, kanovy školy, ale má tady pak odkazy i na další třeba zdroje, které může používat, anebo rovnou si tady může zkusit nějaké podobné další příklady, které si prostě bude sám prosvičovat. Je to tady samozřejmě formu nějakých cvičení, může si stáhnout uh, vlastně nějaké ty vygenerované příklady, je to tady třeba formou hry, takže těch možností, které vlastně může dělat, je plno. A Těch, před, těch předmětů samozřejmě bude přibývat mnohem víc tím, jak se samozřejmě umělá inteligence dostává napříč těmi všemi předměty. Finální přehled. Souhrn použitých metod. Takže to byl v rychlosti asi takový přehled toho, co vlastně dneska ten učitel může udělat. Jako první jsme si ukazovali vymýšlení aktivit do hodin, vymýšlení testů, práci vlastně s tím výsledkem, export třeba do PDF a podobně, po případě vygenerování testů na základě konkrétní stránky třeba z Wikipedie nebo z jakékoliv jiné webové stránky. Potom jsme si ukázali tu práci s těmi PDF dokumenty, to znamená, že si rovnou vlastně v internetovém prohlížeči otevřete ten kopilot a dáváte dotazy nad vlastně tím PDF-kovým dokumentem, ať už je to třeba souhrn nebo vytvoření testu. A vidíte, že úplně stejně jako třeba u toho dotazu na ty aktivity, tak on přesně tady ukazuje, z jaké stránky a konkrétně z jakých řádků vlastně ty informace vzal. Potom jsme si ukazovali v rámci personalizace výuky tu funkci pokrok ve čtení, která v současné chvíli zejména těm vyučujícím cizích jazyků umí velice pomoct s vytvářením vlastně nějakých personalizovaných zadání a s přesnou informací o tom, jak na tom vlastně ten konkrétní žák je. A udělali jsme si takový malý pohled do budoucna z pohledu toho, že samozřejmě cizí jazyky nebudou jediné, které dostanou tu podporu AI v rámci těch předmětů, ale že se chystá třeba matematika nebo další předměty. Věřím, že to pro vás bylo přínosné, že vám to trošku otevřelo oči z pohledu toho, že ta umělá inteligence je tady pro vás, aby vám pomáhala, ne aby vám brala práci, ne aby vás nějakým způsobem limitovala a budu rád, pokud vám tyto nástroje pomohou při vaší praxi učitele. Děkuji panu Klatovskému za ukázky, které věřím, že vám pomohou ve vaší výuce a naladí vás na to nebát se používat umělou inteligenci ve škole při výuce nebo i pro žáky v jejich domácím prostředí. Pokud vás téma zaujalo, tak se o něm více dozvíte na našem webu zapojíme všechny nebo na Facebooku. Ze studia se loučí od mikrofonu Lucie Holinková. Naschledanou. A Karol Klatovský. Naschledanou.